Pojede vodník s tomahawkem. Tak pojď, Míro! OK. Ale nejdřív pomalu, jo? Dobře. To nevadí, to vypereš. A dej mu! Dej mu! No jo, to je ono, tak to má být, tak to má být. No je. Jeď se topit. Jeď se topit. Počkej, já si tě vemu zblízka. Jsi svině. Takhle vypadá zasranej Míra. Takže já se nesnáší vodu. Ale snáší vodu, dej mu ještě, ať si... Vole. A jeď, neboj se ho. No, už je to jedno, Je. No jo, to je ono. To je vůl. No jo. Ukáž bubáku, no jo, pěkný. Tak pojď se ukázat, takhle vypadá správný čtyřkolkář. Zasraný jako jetel. Hubu samý vláto. Nevidím, ty vole. Tak si umej oči, tady je vody, hele. Tady je voda, vole. A je tam voda, pěkný, tak já, no jo, to víš, odplivni si.